Víte, že předseda Pirátů Bartoš natočil propagační video pro Facebook Marka Zuckerberga? Víte, že Piráti ho za to chtějí odvolat? A víte, že předseda Pirátského klubu poslanec Michálek vytvořil pořad Reflektor, uvozený krádeží, mřížemi a tvrdou pěstí? Pojďme na to. Piráti konečně nahlas přiznávají, že jsou ve Fialově vládě jen páté kolo uvozu. Předseda jejich poslaneckého klubu Jakub Michálek to vyjádřil v médiích slovy, že jsou utlačováni. Připomínáme, že ve volbách kandidovali Piráti v koalici spolu se STANem. Kandidáti STAN je však přeskákali, takže nakonec mají jen 4 poslance, ale dokonce hned 3 ministry. Činnost ministra zahraničí s chutí supluje premiér Fiala. A tak o pirátském ministru Lipavském víme víceméně, jen když se na svém Twitteru chlubí, že po New Yorku jezdil metrem, nebo když odmítne mírová jednání slovy, že Rus ustupuje, jen když dostane na budku. Fakt, že Piráty ve vládě zastupuje i ministr pro legislativu nestraník Šalomoun, nevědí možná ani někteří pirátští straníci. A předseda strany, vicepremiér, ministr pro místní rozvoj a ministr pro digitalizaci Ivan Bartoš v rozhovorech pro média stále dokola vyvrací tvrzení, že Piráti nejsou dost vidět. Možná proto, aby Piráty zviditelnil, natočil propagační video pro společnost Meta, která provozuje Facebook. Podívejte se. Dobrý den, dovolte mi, abych vás jako vicepremiér pro digitalizaci přivítal při spuštění české stránky společnosti Meta, která se zaměří na kampaně v České republice. Abychom toho dosáhli, musíme se zaměřit na zvyšování digitálních dovedností, ochranu soukromí, zmenšování digitální propasti, zamezení digitálnímu vyloučení a na boj s dezinformacemi i nezákonným obsahem. Video vyvolalo uvnitř pirátské strany doslova bouři. A někteří piráti volají potom, aby Bartoš odešel z funkce předsedy strany. Co mu vyčítají? Tak například, podle Lukáše Doležela ze zahraničního odboru Facebook potažmo Meta stělesňuje nadnárodní korporaci, proti které by piráti měli bojovat, ne jí dělat reklamu. Meta podle něj vydělává na porušování soukromí svých uživatelů, zneužívá daňových rájů, cenzuruje na Facebooku, ovlivňuje politiky, toleruje nenávistné projevy a falešné zprávy. Řada pirátů se také ptá, zda předseda Bartoš jedná v souladu se stanovami pirátské strany. A zakladatel českých pirátů Jiří Kadeřávek mu připomíná, že podle stanov má pirátská strana prosazovat právo člověka na svobodné šíření informací. Mimochodem, Česká pirátská strana má také podle svých stanov všemi zákonnými prostředky bojovat proti zneužívání zákonů k omezování svobody a cenzuře. Že už to dávno nedělá, je jasné. Jinak by museli piráti protestovat proti zablokování webů, ke kterému došlo na jaře a kterému premiér Fiala tleská. Tak uvidíme, zda vicepremiér Bartoš své video pro společnost Marka Zuckerberga vnitrostranicky ustojí. Mimochodem, Bartošovi zdravice pro giganta sociálních sítí si média nevšimla. Ovšem, umíte si představit, co by se dělo, kdyby například Tomio Okamura natočil zdravici pro Twitter Elona Muska, kterého mainstream zuřivě nenávidí? To by byl tanec. Ale pojďme dál. Pirát Michálek, který říká, že jeho strana je ve vládě utlačovaná, zároveň tvrdí, že každý politik se snaží přitáhnout pozornost. A tak vytvořil na YouTube vlastní pořad. Předseda poslaneckého klubu Pirátů ho nazval Reflektor. A založil ho proto, že chce být v přímém kontaktu s lidmi a je nespokojen s negativismem a zkreslováním médií a sociálních sítí. Poslechněte si. Proč dělám svůj vlastní pořad? Dneska, když se podíváme na média, sociální sítě a podobně, tak tam vidíme spoustu negativismu, vidíme tam zkreslování, vyumělkované prostředí, ve kterém my politici musíme fungovat. Reflektor Piráta Michálka má průměrnou sledovanost zhruba 550 diváků na jeden díl. Na Facebooku mu někteří připomínají Reflektor mladých Socialistického svazu mládeže z 80. let. To jsou ale jen perličky. Skutečným vhledem do utlačované duše piráta poslance Michálka je jeho znělka. Poslanec, kterému vadí negativismus a zkreslování, uvozuje svůj pořad okradením stařenky, provazem se smyčkou, padajícími mřížemi a aktovkou, patrně s úplatky. A hlavně tvrdou pěstí. Podívejte se.
Tak co myslíte? Vzrostou díky spolupráci Pirát Ivan Bartoš, Mark Zuckerberg a díky reflektoru Piráta Jakuba Michálka pirátské preference? My tomu moc nevěříme.